Čiš? Že se musí mažat, to je troška. Kdo maže, ten jede. Kdo nenamaže? Nejede. Co na slinil, na sucho madral? Kdy ten prst tady, co by ten prst tady? Tady to je troška. Tak nám to utakne na banánu. Na tom banánu nám to utakne. Na tom banánu nám to. Co? Jak se maže? Ano. Určitě, to mi nebude chutnat potom. Ježiš, to je rozplajtlej od předkoška.